stejnu do závodu, že do tujího. A tohle video teďka, co uvidíte, tak vlastně se dozvíte něco i z té minulý přípravy 2.14 vlastně. To bylo loni v únoru, závody Arnold Classic v Ohio. A já si udělám snídaně teďka. Takže když srovnám vlastně, kolik jsem vážila loni touhle dobou, 6 týdnů do závodu, tak jsem měla nějakých 60 kilo a teďka mám 63, to znamená 3 kila. V podstatě jako mám víc, než jsem měla loni, prostě 6 týdnů do soutěže a ta forma je tak stejná, bych řekla. Určitě to není lepší, ani zase nějak jako výrazně horší, takže myslím, že je docela dobrý. 6 bílků a 50 gramů vloček. No a vlastně v tomhle videu teda uvidíte to Ohio. Nějaký takový střípky prostě z té loňský, z toho loňskýho výletu vlastně. Ne zrovna Lemího, úplně do Ameriky, že jo, do hovnu, nic. A vlastně uvidíte i ježdění na koni, protože prostě zvířata miluju a vlastně tím, jak žiju, tak moc k ním takový přístup nemám, protože furt jenom fitko, vaření, teď nevím, kolik jsem jich tam dala, asi 4. Ještě 2. Takže jsem poprosila jednu moji klientku, jestli bych si to prostě mohla zkusit, protože jsem vlastně na koni nikdy nejezdila. A bylo to skvělý, úplně jiný svět prostě, no. Takže tak asi k tomu. No a ještě uvidíte vlastně nohy se Slavojem. Takže se dívejte. Takže bílky, nebudu to solit nic, prostě takhle se to bude dělat. Tak si 50 gramů vloček. Teďka ty sacharidy mám docela pořád tak nějak blízko, snažíme se zbavit se ještě vlastně toho posledního špeku, co mám na zadku, takže se budu snažit, aby to bylo zase o něco lepší než loni, s tím, že bych teda těch svalů chtěla mít víc. A vlastně používáme jednotně takovou zastaralou metodu měření kaliperem, vlastně kožní řasu. Takový různý kožní řasy na těle, který prostě se měřej a vždycky se zapisujete prostě samozřejmě ty výsledky a my tam máme vytvořený takový vzorec, takže dokážu zjistit jakoby procentuálně, kolik toho tuku v těle ještě mám. Když samozřejmě to člověk pozná i jakoby pohmatem, že jo, ale aspoň vidíte ten progres nebo to, že třeba vůbec se to nezměnilo nějakým způsobem. No a před nějakýma dvouma týdnama mi vycházelo asi 9% tuku a teď si myslím, že budu tak třeba na těch 7. No a hodlám se dostat na nějaký asi 4, takže tam to půjde, no. Takže bílky je hotový, vločky hotový, míchám to dohromady, žádný cukr, nic, prostě jenom takhle. To je vlastně moje jídlo před tréninkem. Teď cvičím dvoufázově, takže za chvíli mě čeká první trénink záda. A odpoledne mě čekají prsa, lítka a kardio. Takže čus. Jo, ještě jsem vám chtěla říct, že máme nový dámský trička. Ze předu body flex. Zezadu tohle. Doufám, že všichni umíte anglicky, aspoň tady tu jednoduchou angličtinu. No a this is what I live for. Proč jsi rozhodla pro fyzik? Ty jsi loni na Arnold Classic, tady v roce 2012 závodila v Madridu. K
kategorii kulturistiky? No to jsem chtěla prostě, já jako chtěla jsem prostě soutěžit mezi kulturistkama, že jo. Já prostě vždycky se mi ty velký svaly líbily na ženských a vždycky se mi to bude líbit a chtěla jsem prostě nějakým způsobem se propracovat k tomu, že jednou mezi nějaký ty nejlepší prostě světové špičky bych se dostala a snažila bych se pořád samozřejmě nabírat a prostě soutěžila bych, aby se to zkvalitňovalo a postupem času bych prostě třeba se dostala na takovou váhu s těma svalama, že bych mohla konkurovat i těm nejlepším, nebo určitě bych se o to aspoň snažila, ale tím pádem, že to zrušili, tu kulturistiku a vlastně teď to vlastně ustupuje, tak se mi v podstatě hodí to, že jsem byla na takovém přelomu mezi kulturistikou a fyzik, spíš jsem byla k té fyzik i tak, si myslím dost. Takže jsem nemusela vlastně schazovat žádný velký množství svalů nebo tak něco a v podstatě jsem zůstala tak osvalená, jako jsem byla v té kulturistice a formu jsem se snažila vlastně udělat úplně stejnou. A myslím si, že prostě ty fyzik na té opravdu dobré úrovni by nějaký svaly určitě měly mít a měly by mít hlavně prostě jako fakt super formu. Tak fyzik kategorie se loni objevila úplně poprvé na té nejvyšší úrovně, to je na Miss Olympia, a ty závodnice jsou tam vlastně každá jiná. Jedna závodnice je v super formě, druhá závodnice má víc svalů, další má zase málo svalů, takže ten standard ještě není určený, nebojí se trochu? Tak samozřejmě se bojím, protože nevím, co mám čekat, když vidím na Olympii prostě, na kterou se vlastně každá z nich musela na nějaký profesionální soutěži vlastně nominovat tím, že jí vyhrála tu danou soutěž, tak nechápu to rozhodování těch rozhodčích, protože jedna je prostě hodně svalnatá a celkem vyrýsovaná slušně, jiná zase prostě nemá skoro žádný sval na nohách, vršek docela pěkný, je to takový prostě nesymetrický, pak zase vyhraje nějaká, která pro mě třeba absolutně formu nemá vůbec žádnou, takže prostě jako je to těžký. No já jsem se snažila, samozřejmě nevím, jestli se to ocení na té soutěži, možná třeba prostě ne, ale snažila jsem se udělat tu formu co nejlepší, prostě v podstatě jako kdyby šla do kulturistiky, prostě co nejvíc to vysekat, co to šlo, i když samozřejmě zase vím, že tam nemůžu jít s úplně vybrouškovaným prostě zadkem, protože by mě za to 100% ty body strhly, protože vím, že prostě jakákoliv nějaký náznak kulturistický vlastně té postavy by mě uškodil. Kolikátou nulu už máš za sebou? Dneska je to druhá, ale tím, že jsem předtím nejela, tak teď mi dají hodně zabrat. A vydržím ještě, tak si dám se tady v pohodě, jenom prostě se tím se jak hadrovej panát. Takže to je tvůj denní příděl vody? No. Tak to jde docela. Teď už nepiju. Takže jsem si dal opravdu jenom decentně do vloček, aby nebyly totálně suchý a jdu na to. 15.13, 17.45 mám první nástřih barvou a zítra v 7 ráno mám druhý, mám po prezentaci. Super. Hamstringy vylezla jak svině. Takže máme čtvrtek 27. února, 6 hodin ráno. A jdem se nastídat. A
dostatečně můžu sacharidy, takže tady mám připravené 100 gramů ploče, který si zaleju horkou vodou. A Jirka se dá asi nějaký toasty. A já se na ně budu těšit, až si dám zítra večer někdy asi. Takže první spray tan. Je za náma, takže jsem nastříkaná první vrstvou barvy. Je mi zima jako svině. Úplně mám zmrzlý všechno. Musela jsem stát u větráku, abych uschla, takže je fakt vynikající, když je venku úplně minus asi 30 nebo kolik. A teď už konečně můžeme domů na hotel, zítra stříkání druhý v 7 ráno, v 8 dostaneme čísla a zhruba v 10 v 11, spíš ve 12, protože před náma jsou men's physique, kdy jich asi milion, půjdu na stage. Řekni v rychlosti jenom, jak jsi skončila a co jdeme dělat teďka. Kolikátá jsem skončila, nevím, prostě nejsem v první pětce, šla jsem až ve druhém vyvolávání, takže prostě jsem samozřejmě zklamaná, protože samozřejmě člověk vždycky jede prostě úplně pro co nejlepší umístění, takže mě to jako docela mrzí a vlastně nemám ani na nic chuť. Teď jsem tady sežrala úplně hambáč v Burger Kingu a vlastně jsem si to ani nevychutnala, dala jsem si to jenom proto, že prostě už můžu. Ale spíš jsem prostě úplně nasraná a nevím teda, jak se mám připravit jako do toho fyzik, jak mám teda vypadat jako. Když první porovnávání šly samý prostě tlustoprdelačky, tak já prostě nevím už, nevím. Prostě nevím. Enjoy meal. Že bude
jedem ke Švadleně na první zkoušku plavek, kde se nechávám šít ještě dvoje nový, abych měla pro jistotu nějaký do zásoby. Dneska se udělá 62.7 ráno. Takže ta váha jde docela teďka nějak dolů až moc rychle, takže asi ten dvoufázový trénink prostě fakt tomu tělu dává zabrat. A to je to, co potřebuju. A dneska jsem ráno jela psa triceps. A odpoledne potom mám hamstringy, lejtka. Takže jdu se nažrat. Jednou za čas si dám sushi. To mohla jíst každý den. Týpek mi tam dal dvě hůlky, já jsem myslela, že to je pro dva lidi. Tak nic. Prostě sushi je skvělý. Je tam vlastně, teda záleží, jaký si vyberete, ale mě chutná nejvíc teda losos. Dneska mám 200 sacharidů, takže se to budu pak muset nějak spočítat. Teď už vlastně piju protein, 80 a hydro. Piju BCAčka, rozpustný s tím glutaminem, jim kuře, rybu, lososa, i dvakrát denně někdy lososa a ty lapy. Vajíčka teďka moc ani už ne, tak taky tak dvakrát týdně. No a ze sacharidů vlastně už jenom rýži, rácio chlebíky, občas batáty, jo, ovesný vločky k snídaně ještě, no. Jinak žádný sladidla, prostě nic, už nic, jenom vodu, vlastně akorát ty BCAčka tam jako jsou sladidla, ale jinak to je všechno. Jdem se podívat za jednou mojí klientkou, která jezdí na koních. Takže jsme se domluvili, že si to taky zkusím. No a uvidíme, no, doufám, že mě nevykopne ze sedla jak Branche Warrena a zajezdím si trochu. Samozřejmě zrovna dneska, když potřebujeme úplně vejít venku, tak se ochladilo na 5 stupňů. To je velká pecka. Předevštírem bylo 25. To jde? No, že mě nevyhodí. Nevyhodí. Takže jmenuje se Sid. Já mu věřím.
je, krkni si. Cože nejde, kurva. Tyhle, to je na hovno, jak to mám zvážit. Už točíš? Jo. Dobrovolná smrt. Začínej to, křik. A dvě. To bude asi horší, než jsem myslela, ty vole. Jako, mezi sériama mě to baví. No jo. Pět a pět. Jdem, hop. Jedna. Dva. Hej. Jo. Dáváš to? Co zbývá? Pojď ještě, pojď. Pojď, pojď. Když ti blbě, tak je to dobrý. Stringy, každý má průserový, protože na ně sere. Konzináva, jo? No vidíš, už jen 10. Pojď. Ten musí úplně být našrot. A je. Nesmí ti být nablití, ale blbě je dobrý. Pak jsem ti strašně vděčná. Sudejte mě z toho, ty vole. Potáhni to mě plíče.